Její maminka patří mezi nejoceňovanější a nejpopulárnější herečky. Jejíž jméno, respektive jeho zkrácený tvar, národ přijal do svého slovníku téměř jako synonymum humoru a temperamentu, bezděčně vyvolávající úsměv. A stejně tak se jmenuje celovečerní dokument, který režisérka Teodora Remundová o mámě natočila. Jan Džurka. Teodoro, dobrý den a děkuji, že jste přišla ke mně do studia. No, dobrý den a děkuji za pozvání. Stálo to hodně úsilí maminku přesvědčit, aby svolila k takhle niternému vhledu do svého života? No, myslím si, že nestálo. Spíš já jsem se dlouho odhodlávala k tomu, abych jí oslovila. Ale ona, myslím, že v první chvíli, ona by třeba řekla něco jiného, já si myslím, že v první chvíli si ani moc jako nepředstavovala, jak to bude probíhat, spíš jako mi chtěla vyhovět, protože ona je taková hrozně vstřícná vůči mně i mojí sestře teda, takže to brala jako takový úkol, který dostala mateřský, že se ho musí zhostit, no, takže to nebylo těžký jí přesvědčit, ale myslím si, že byly i chvilky, kdy tak trochu i zaváhala, jestli jí to vlastně baví. Já taky jsem taky občas váhala, jestli to není pro mě moc těžký úkol, protože když člověk je v tom nejen jako režisér v té roli, na kterou je z té profese zvyklej, ale je tam i jako vlastně dítě svým způsobem, to se probudí vevnitř, že jo, v téhle, když člověk je v tom vztahu, tak to bylo někdy jako složitý, no, pro mě. To je právě otázka, která asi každého napadne jako první, když celovečerní dokument, který vypráví život takhle zásadní umělkyně pro tu českou kinematografii, natáčí dcera. Jak moc se dokážete oprostit od toho svého pohledu, který jste právě popsala, a jak moc to může být objektivní? No, on to ani není pohled, on je to jakoby, tohle to rozpoložení vnitřní, které narušuje zase to puzení té režisérky nebo toho té profese, která vlastně, jak říkáte, jako je svým způsobem, by měla mít určitý odstup od toho objektu. No, počkat, a vy jste se ptali, jak se to dá zvládnout, teda tohleto? No, zvládnout se to dá, nebo zvládla jsem to nějak, ale nebylo to jednoduché a i v té mojí mámě to vzbuzovalo v některých momentech otázky, co se se mnou děje, protože já jsem, jak jsem se prala s tím uvnitř sebe, tak ono jí to připadalo, že jsem nějaká divná vlastně. A co se týče toho odstupu, no já myslím, že jsem jako... něco člověk ztratí a něco získá, ale na druhou stranu si nedovedu představit, že by někdo jako jiný vlastně se toho zhostil. Možná by měl paradoxně ještě větší tendenci, kdyby to někdo jiný natáčel k tomu, jak bych řekla, pomníkovi týmu tvaru, té věci, protože by měl tak velký respekt, že by si nedokázal, pardon, jako vlastně vůbec ten odstup udržet. Jestli to říkám srozumitelně, nevím. Já troufám si říct, že si z toho beru to, co potřebuju, snad i naši diváci. Mě ještě napadá, byla tam třeba, nebo jsou v tom dokumentu témata, na která jste se třeba stydila mámy zeptat? Protože vám třeba přišla nepatřičná, když se ptá dcera mámy? Něco, co bylo třeba pro vás příliš intimní, a teď nemyslím v Bohu jakým slova smyslu, ale... No, v tomhle smyslu je to možná... To možná jako je zklamání pro publikum, že to není nic senzačního. Jako my v podstatě žijeme hodně otevřeně. Až někdy sama jsem si říkala, že ta Ivuška je k nám otevřená až přes příliš. Jestli by neměla být trošku méně otevřená, ale asi ne, asi to tak je správně. V těchto těch intimních věcech my o sobě víme hodně, nebo ona o ní, jako možná my jsme víc stydliví vůči ní, nebo já, než ona ke mně. No, to je zvláštní, nebo je to normální, já nevím.
Nebo já jsem jiná bytost, že jo? Nejsem ta samá bytost, jsem prostě úplně jinak. Jasně. Jinak uskupená vnitřně, v něčem jsme si hodně podobní. To je otázka, na kterou odpovídáte často, ale musíme předpokládat, že se na nás kouká třeba i někdo, kdo to neví. Vy maminku oslovujete Ivuško, neděláte to jenom vy, ale dělá to i řada jejich kolegů, přátel, lidí okolo filmu, lidí z branže. Odkud to pramení? Proč třeba neříkáte mami? Vy jste totiž i tatínkovi říkali Slávečku. Slávečku, no. Já jsem o tom přemýšlela a došla jsem k závěru, že to výhradní používání toho oslovení Ivuško vzniklo až vlastně v naší dospělosti. On jí tak říkal Slaveček. Ono to někomu připadá trošku jako, jak bych to řekla, divný, jako tyhle, ještě obzvlášť to člověk jako říká na veřejnosti, tak někdo se tak jako tváří, že jsme takový nějaký jako přehnaně zdrobně linkující všechno. My si tak totiž teď říkáme i mezi ostatníma členama, takže říkám svým dětem Alfrédku, Kajetánku a Toníčku a Tomášek je můj partner, což je taky směšný vlastně, ale takhle to přeskočilo teda ještě dál. A jak to vzniklo? No vzniklo to tak, že já si vzpomínám, že ona jednou říkala, že se jí to líbí, to oslovení, a jí tak řekla maminka. Tak asi ta maminka to tak nějak v ní určila a vzbudila, že jí to připadá tak důvěrný a hezký, že jí to tu maminku taky nějak připomíná, která už samozřejmě není živá. To jenom to oslovení na mě vykouklo z jedné té vaší odpovědi. Pojďme se vrátit ještě k tomu dokumentu. Je maminka člověk, který jednoduše otvírá svoje nitro? No. Jak se to vezme? Myslím si, že ona sama by řekla, že vlastně je strašně, ona mi jednou dokonce řekla, přitom jsme natáčeli, že jako nikdy v životě nebyla upřímná, že jednou někdy, když na někoho někomu něco vyčetla, nevím, ona se tomuhle hodně vyhýbá jako konfliktním situacím. Takže jako ona upřímná, já nevím, co to vlastně ta upřímnost úplně je. Jako, no to totiž takový, jako, já myslím, že ta upřímnost vlastně je v tom, co já mám ověřený v tom soukromém životě, jak ona se chová a jak k ostatním třeba i cizím lidem, od nichž nemá, co by třeba získala, nějaký prospěch nebo co, tak ona se k ním chová vlastně pořád stejně jako i k těm, který třeba jí nějaký prospěch můžou zprostředkovat. A takže myslím si, že ona nemá až tolik jakoby věcí, které by jako nějak skrývala. To, že jako vědomně člověk neví, co vlastně je zač a z čeho všeho je schopen, až v těch situacích, které nastanou, se jako ukáže, tak to, toho ona je si vědoma. Ale myslím si, že je docela upřímná vlastně v tom, když se jí na něco zeptáte. I vy třeba, když jste já jsem s ní dělal knížku taky knížku. Jeden starší dokument, kterým tuším 70. Já jsem tam taky vystupovala. Ano, byli jsme v Cannes, pěkně jsme si to užili, pak jsem jel taxíkem pro zapomenutý svetr někam. Ale myslím, jedna věc je, když před ní postavíte kameru a chcete, aby vám vyprávěla třeba o své kariéře a veselé historky z natáčení a takový ten lehce, řekněme, povrchní styl vyprávění. Ale pak je ta další slupka té cibule, která je pod tady tím vším. A to já očekávám od toho dokumentu Janžurka. A to si myslím, že se tam zachytila. A jde mi o to, jestli když po mámě chcete tenhle způsob vyprávění zachytit tu její skutečnou osobnost a to její rozpoložení, jak jste říkala, jestli se tam dostáváte lehce. Protože každý člověk má svoje 13. komnaty, které jen tak neotvírá. Tak jestli vás pustila i do tohohle a jestli to pro ní bylo jednoduché?
Takhle, v nějaký míře mě tam pustit vlastně musela, protože já tyhle ty mimikry, které ona má jako pro ty veřejné vystoupení, i ty historky vlastně, které ona dost často opakuje, že jo, protože to vlastně, jako se jí ptají ty lidi na ty věci stejný, tak to není, tak to si myslím, že v nějakých momentech i jsou tam, kdy já ji jako vlastně vyhazuju z toho, kdy ona už jako naskočí do tohohle toho módu a začne, tak já se jí snažím z toho vyhazovat. Já myslím, že jako všechno člověk, jako, že všechno, všude já se nedostanu jako to. A ono to totiž ani pro mě nebylo úplně cílem. Jako, já jsem samozřejmě ten portrét její byl cílem, ale zároveň ten hlavní cíl pro mě bylo zachytit ji v nějakých situacích, interakcí právě s lidma, kde ona se nějak chová, jedná. A tam si myslím, že se ten člověk úplně neskreje jako do nějakých jako věcí a to si myslím, že se tam povedlo a máme tam i takový nový vlastně novou takovou situaci, kde ona dělá scénku s jednou svojí bývalou spolužečkou a vystřihnou to tam a je to hrozně legrační, vtipný. Takže jako cílem bylo, aby se chovala přirozeně. Aby ten divák si z toho něco samozřejmě složil v sobě, ale to, jestli jsem jí odhalila do úplných jako nejniternějších jako jejich proudů, to si nedokážu ani myslet, ani představit. A ona to nakonec sama i v tom filmu říká, že to člověk ani sám o sobě vlastně neví. Něco si myslíte, nějak se vidíte. Já nevím, jak vy jste moc vyspělej v tom náhledu na svoji osobnost, ale já jsem třeba totálně nevyspělá. já se furt překvapuju nějakýma věcma a dokonce si myslím, že i do nějaký míry je to dobrý, protože kdybyste opravdu všechno nahlížel v té skutečnosti, tak byste třeba ani jako nic, jako se třeba nikam neposouval, nic se nerozhod novýho dělat, protože byste si říkal, hned by se sneslo tolik argumentů, proč ne? Je nějaké téma, o kterém jste si na začátku řekli, že tam nepůjdete? Bylo jedno téma, které, jako nezmíním, protože jsme se rozhodli, že ho nezmíníme, ale ani ne tak z neupřímnosti, ale spíš, že když ten dokument člověk jako dělá, tak jako vyvažuje, taky pracuje s tou představou toho diváka, s tou pozorností a říká si, jestli třeba to, co s ní, ono přímo nesouvislo s ní, ono souvislo s někým v jejím okolí a vlastně by podle mě by to upnulo strašně moc velkou pozornost na sebe a vlastně to nesouviselo s tím, co jsme chtěli zobrazovat, jako jo, že jsme se rozhodli, že to, já už jsem se v začátku rozhodla, že tohle tam nebude, tahle ta věc jedna. Hmm. Už ten dokument předpokládám, nebo ten film viděli členové rodiny, tak co oni na ně říkali, třeba Sabina? Ještě to neviděli. Oni to neviděli? Ne, až na premiéře. No tak ta byla v Karlových Varech a ty už byli. No ale tak ta, já to jasný. Jako takhle. Karlovarský festival, já strašně moc děkuju za tu příležitost, že jsme to tam mohli odpromítat, že to je veliká, jako veliká čest, vlastně, když člověk může na tom festivalu ten film uvést a není jednoduchý se tam nějakým způsobem dostat a nefunguje to tak, že prostě přes nějaký známosti vždycky to podléhá vlastně nějakému výběru těch lidí, kteří ten festival Karel Och, který vede vlastně ten program, tak si myslím, že to rozhodnutí, že tam ty filmy jdou, je vždycky jenom otázkou jeho pohledu na ty filmy a těch, teda jeho kolegů, nejde to přes nějaký známosti nebo takhle. Jo. Ono by se to brzo rozpadlo tomu festivalu, ono to takhle musí vlastně být. Takže tím pádem, že oni to tam přijali, do nesoutěžní sekce se to teda hodilo do zpátky ke kořenům, tak my jsme to tam mohli uvést a to jsme byli moc rádi a jako
Je to určitá známka kvality, jo, určitý plus. Já to takhle vnímám a jsem opravdu ráda. Ale vlastně ta hlavní premiéra pro ty lidi, kteří taky přispěli, někteří z nich přispěli na vůbec na to, aby ten film mohl vzniknout, ta se odehraje teďko 25. září, těsně před distribuční premiérou. Pak to budou moct vidět teda diváci v kinech, pokud na to přijdou, vyberou si to. Mělo by to být nasazeno, teď nevím vlastně to číslo, v kolika kinech, ale snad to nebude úplně přehlédnutelná záležitost. Určitě ne, děláme pro to všichni maximum, ale to nebyli, říkáte, že to uvidí členové rodiny až na premiéře, nebyli zvědaví, neříkali vám třeba pust nám kousek, my jsme zvědaví, nebyly tam tyhle tendence? No, jako byly, jenomže já jsem sestra ta teda teď točí nějaký seriál a je absolutně mimo jako pozornost k něčemu dalšímu, protože jí to tam točí hlavní roli a je to pro ní hodně náročný, takže ta se soustředí na tu práci. A moje děti trošku chtěly, abych jim to pustila, ale já jsem zase říkala, tak když už jako bude ta projekce v tom kině, tak si to nechte na to, pak budete trošku z toho překvapený aspoň, nebudete se tam nudit. Ale bylo zajímavé, že jsem prostřednímu synovi Kajetánovi řekla nějaké věci z toho filmu, tak on byl překvapený vlastně nějakýma věcma z toho příběhu té Ivušky, takže si myslím, že to bude pro ně zajímavý. No a co vy jste se třeba o Ivušce dozvěděla? Co jsem se dozvěděla? Co tak na vás vykouklo z její povahy nebo z jejího příběhu, co i vás jako dceru překvapilo, nebo co jste nečekala? Ať už v pozitivní, ale nebo je třeba... Negativní. No já jsem, jak jsem mluvila sama o tom svém zážitku, jako s tím natáčením, tak to bylo něco, co bylo pro mě fakt těžké. To mě vlastně negativně překvapilo, jak moc je to složitý jako pro člověka, který stojí tak blízko a je napojený jako ve všech všema různýma čidlama na tu bytost, tak jak je to jako náročný vlastně, jo? Že přece jenom Ivuška má nějaký věk, jako má taky občas, i když to samozřejmě ona říká, že je mladá, což je správný, ale tak má nějaký věk a tak občas jí třeba něco taky bolí, nebo jo, neprožívá třeba každý den úplně jako sluníčkově. Přesně. Takže a teď já jsem se jí snažila vracet do věcí, které taky nebyly úplně jako jednoduchý, protože jsem věděla, že ten film nemůže stát jenom na něčem jako... Není to vzpomínkový film, jak hrála v různých filmech a inscenacích, je to film, který nějakým způsobem se dotýká jejího života, který taky samozřejmě měl svoje hrany a ostny. A takže jsem jí vystavovala tomu, aby to, a nevíte nikdy, co to v tom člověku vyvolá, že jo? A přece jenom ta psychika s tím zdravím nebo s tím fyzickým je hodně svázaná. Takže to jsem jako, to si myslím, že jako z hlediska toho, z té mý pozice bylo strašně jako silný, že se mi to tam jako míchalo. Tak to bylo jako negativní překvapení. Já jsem si samozřejmě, jak je mým zvykem, nepředstavovala, jak to bude probíhat a jak náročný to může třeba být. No a co jsem se dozvěděla, oni jako faktický věci jsem se dozvěděla, ale už jsem to totiž, zase problém naší mysli je, to máme stejný s tou mámou, že my jakoby zapomínáme už, co vlastně jsem předtím nevěděla a co jsem, jako něco zásadního, co bych jako, z čeho by mi stouply vlasy nahoru, to jsem se nedozvěděla. Ale třeba jsem se potkala s těma jejíma spolužákama blíž a viděla jsem tu interakci, vlastně díky tomu jsem se jakoby vžívala do těch různých etap toho jejího života, tak to si myslím, že nějakým způsobem mě rozšířilo to přemýšlení o ní, nebo vědomí o ní, nebo tak, jak bych to řekla. Podařilo se vám mámu nebo samu sebe rozplakat?
Nebo třeba naopak odbourat a rozesmát? No, tak to rozplakat, tak samozřejmě slzy tam jsou, protože se tam dostáváme do situací, které byly tíživý pro ní. Takže nebo i nečekaně se na člověka třeba v nějakém prostředí něco, jako kdyby se sype vnitřně, takže, takže slzy tam taky jsou. A smích tam je samozřejmě taky, protože tak bez toho by to nemohl být portrét její. To je jasný. Takže máme tam taky takový, právě jak jsem zmínila tu scénku, kterou tam vystřihnou s tou spolužečkou, tak to je vyloženě, to by se dalo dávat na Silvestra, podle mě. To je tak dobrý. Takže to jsme něco nového taky stvořili tím natáčením. Jestli můžeme aspoň naznačit, aniž bychom samozřejmě posíláme diváky do kina, ale co třeba byla pro mámu nejtíživější situace? Tak já myslím, že to vztahování se k té mamince, která jako je tam jako vlastně taková nepřítomná postava. Stejně jako já jsem tam dost potlačená, ale já jsem tam občas vidět, ale taky jsem tam jakoby nepřítomná postava. Ale to je ta linie vlastně tří žen de facto, jo, ještě teda maminka, Ivuška a já, tak to tam, my jsme se jí tam snažili vlastně vložit, protože ono se někdy zapomíná v těch dokumentech tohohle typu, že vlastně, nebo tohohle typu, on to není dokument žádného typu, ale prostě někdy se na ty předky zapomene, jako kdyby se to řekne na začátku a tam se tak jako byli, ale oni s náma žijou vlastně v podstatě do smrti, že jo. I když oni už třeba nejsou, tak toho člověka provází ty nejbližší. Zrovna teda u Jušky je to ta maminka, myslím, i když měla jako ráda samozřejmě i tatínka, ale ta maminka jako jí provází i teďko si na ní často vzpomene, takže a já když třeba odcházel náš Sláveček doma, my jsme ho měli doma, tak on často mluvil o těch svých rodičích potom, čím dál tím víc, dokonce pak už třeba se zbudil z toho sna, když prostě už na tom nebyl moc dobře, jako zdravotně už teda vůbec ne, a třeba najednou mluvil, kde se potkal s tou maminkou, jako to jsou zvláštní věci, já nevím, já vůbec nejsem ten typ člověka, který, nebo nemám žádný zkušenosti, že bych vám jako řekla, že až člověk zemře, že se potká s těma svýma příbuznýma nebo s těma blízkýma lidma, ale určitě to není nějaká náhodná vazba, takže si myslím, že tam patří vlastně ta maminka a taky prostě člověku to připomíná lecos, no, ten život toho takhle blízkýho člověka, nebo už na ní ne život, ale protože už není, ale prostě jako myslím, že do konce života jsme prostě spjatý, pak jak co je to, co se děje po smrti, to nevím, to ani já ne, to by byl dobrý headline, jako na to bychom nalákali hodně asi posluchačů nebo diváků tady, ale na to musíte pozvat někoho jiného, jsou tací, kteří mají... Kteří rozprávějí s jiným světem. No, když mluvíte o té důležitosti Ivuščiny maminky a zmínila jste i tu pomoc diváků, kteří vám pomohli financovat část toho dokumentu, díky sbírce na Hit-Hitu, tak Ivuška tam jako možnou odměnu dala právě, že možnost zakoupení akvarelů nebo obrazů svojí maminky. No. To pro ní ale nemohlo být jednoduchý, pokud k tomu má takovýhle vztah. Až uvidíte ten film, to ono je to totiž tak, že moje babička Ludmila, to tam do toho filmu se nedostalo. Když máme to natočený od Ivušky, ale prostě bylo hrozně těžký všechno to dát nějak dohromady, aby to nemělo 10 hodin, tak moje babička, Ivuška totiž nebyla posledním třetím dítětem jejím, ale ještě se narodil Josef. Jenže Josef měla Láďu, Pavla, starší bratry, poměrně o dost, pak byla Ivuška,
A pak se ještě narodil Josef. A Josef ale zemřel už při porodu. Aha. A ta babička se dostala do takového neúplně dobrého stavu psychického. A dokonce tehdy, no se to vypadá, že to je až výplod posledních let, ale psycholog, dostala se k psychologovi, tak ten jí řekl, a co ráda děláte? A ona řekla, já ráda, tak chvilku asi přemýšlela, pak řekla, já ráda maluju. Tak on řekla, tak to dělejte. A ona od té doby začala malovat. Ale malovala, to byla vášeň, to Ivuška doteďka vypráví příběh s jedním svým kolegou, který přišel se podívat na návštěvu k ní s panem Sísem, ale ne s tím, s tím malířem, to byl, to je jeho syn. Ale tohle byl ještě tatínek a ten, to byl filmař. A tenhle ten pan Sís přišel za Ivuškou na návštěvu a viděl tam tuhle tu maminku Ludmilu. Ona si ji potom totiž vzala k sobě do Prahy, když už tatínek zemřel a vlastně ona by zůstala sama a byla by taky byla, měla svoje jako fyzické problémy, takže ona si vzala k sobě Ludmilku. A on ji viděl a říkal, no to jsem v životě neviděl takhle posedlýho jako malíře. Ona žila tím, že malovala. Takže my máme doma, když přinesla Ivuška květinu z představení, tak ona byla nadšená, protože jí mohla namalovat. Ale to už měla i v Žirovnici, tuhle tu posedlost, takže tam skoro každá domácnost má obraz od mojí babičky Ludmily. A taky teďko před taky premiéra v Žirovnici místní, tak tam se teď pan starosta chopil toho, že udělá výstavu obrázku. Je tam i nějaká komise, která posuzuje, který z těch obrazů, říká, ne každý je tak povedený, který jako postoupí do té výstavy. Tím pádem chci říct, že těch obrázků je to takový obrovský množství, ale my jsme vybrali hezký, takový já teda mám vztah. Já jsem je právě viděl, oni jsou parádi, tak jenom pro představu, kolik třeba těch obrázků doma já máte? Vám to ani neřeknu. Jsou to desítky, já teď jsou to stovky? No, tam jsou ještě, tam ještě máme ve sklepě, ty já nemám úplně ráda ty olejový, a některý jsou hezký, jako to nemůžu říct, ale většina z nich, jako to já nemám tu techniku, totiž k ní mám, nemám k ní blízko, jo? Jako já mám, mně se líbí ty akvarely. A tak je, jako bude jich i stovky, bych řekla. Ale těch akvarelů ne, těch není tolik. A tak, aby se necítili podvedení ty, co nás podpořili na hit-hitu. I když ne každý to dělal vlastně i s ohledem na ten film, jenom jako, že bude film, ale teď jsme absolvovali večeři s jednou přispěvatelkou, která přispěla velkou částkou. A to myslím byla jedna z těch, jedna jenom ta odměna. A bylo to hrozně hezký, protože ta paní přišla a říkala, já jsem přispěla, protože vy jste zlepšila můj život, vy jste ho udělala hezčí. Takže na základě toho ona jako poděkování vlastně to vztahla takhle, že tolik nám dala na to dodělání toho filmu, no. A asi ani jako jednou jsem dostala totiž otázku, jako jestli ty třeba někdo nebude zklamaný, jako že to třeba nebude podle jeho chuti ten dokument, jo. A já jsem na to jako nemohla, na to já neumím jako odpovědět, jo. Jako to člověk, to je jiná chuť. To je právě strašně složitý, obzvlášť v dnešní době, kdy se to opravdu strašně ty různé věci, co lidi sledují a co mají rádi, se to hodně mění, ale já myslím, že ty lidi, co přispěli, tak to udělali taky z části, protože chtěli vlastně takhle ty Ivušce jako nějak dát najevo, že jí mají rádi. No. Vy jste na to spotřebovala, nevím, 90 minut času na to, abyste řekla, jaká maminka je. A když byste to měla říct v nějaké velice, velice, anebo takhle, jedno slovo, které podle vás mámu vystihuje, ať je to úplně těžký, jedno slovo. Není to těžký, ale já nevím, jestli to nebude znít banálně, protože on si každý pod tím něco představí jako jinýho, ale ona je vlastně
Myslím si, že je jako v nějakém smyslu, je to těžký, já to beru zpátky, je to těžký, já jsem řekla, že to není těžký, je to těžký, protože samozřejmě ne v každé situaci ten člověk dokáže být furt vyrovnaný a v dobrý náladě, protože to samozřejmě, nejde. Je to konce, ale něco myslím, jí přece, ona něco je tam jako převažuje. Laskavá, ona je laskavá. A to mi úplně přesně napadlo to slovo taky, no. Jak ji znám. Takže a je taková jako spravedlivá v nějakém smyslu, přímá, no. Někdy je taky zbytečně vztahovačná, si já myslím, nebo občas propadá nějakým svým jako, nebo já s ní třeba taky nesouhlasím často, jo, takže nemůžu, takže mně se to zdá a možná propadám já, jako nevím, propadáme se každá občas nějakým jiným názorům nebo pohledům, ale zase se pak, jako nic to nemění na tom podstatném mezi náma, což je dobrý, jako. My se třeba můžeme i pohádat, někdy to i tak jako je, ale vlastně ono, tak jsme se pohádali kvůli jedné scéně v tom filmu, protože Juška ji tam nechtěla, řekla, že to je, zdálo se jí to, že to není vhodný, aby to tam bylo. A já jsem se svým střihačem, samozřejmě nejenom já sama za sebe, ale tak jsem to tam nechala a ona na to už zapomněla. Teď už to bere, že to tak je. A to, že to tam patří. No. Vy jste v lednu oslavila určité kulaté jubileum. Já ho nebudu říkat, ale tak to se taky zaslouží o takovou, jako aspoň kratičkou bilanci, takhle v poslední části toho rozhovoru. Samozřejmě posíláme všechny diváky 26. září letošního roku do kina na Janžurku, na maminku, no, na Ivušku. Určitě. Ale i to téma vlastně vaší osobnosti s ní velice úzce souvisí. Tím, že jste vyrůstala a byla jste obklopená tím uměleckým prostředí, táta režisér, máma velice populární herečka, byl tam někdy vůbec prostor pro to, že byste se věnovala něčemu úplně jinému mimo tady ty umělecké profese? No, byl tam prostor. Já jsem studovala gymnázium, tam v podstatě je člověk jako nějakým způsobem edukovaný, nejen nebo vlastně skoro vůbec to není jako umělecký, jako že jo, to ne, to byla sestra, byla na konzervatoři, tam už se to jako i na té střední škole jako tak nějak modeluje tímhle směrem. A to já jsem nechtěla, já jsem chtěla jít na gymnázium, možná protože jsem chtěla zase něco jiného než sestra zkusit. Přišlo mi to takový příliš, nebo já jsem hodně četla knihy totiž už na základce, tak oni nebyli tím telefonem, možná dneska už by byla ztracená, furt by byla na telefonu. Někdy se taky tak přestihuju, jak jsem na tom telefonu, ale stále se tu literaturu jako vyhledávám a mám ji moc ráda, takže úplně nejsem ztracená. Ale vrátím se k tomu, takže já jsem měla největší talent na tanec. To je zajímavá věc, nebo já jsem si to myslela o sobě takhle. A jenom, že jsem neměla to úplně postavu, taky hlavně kvůli tomu, že jsem byla vysoká hrozně. Protože ty baletky jsou, že mají 1,50 m, tak já mám 1,76 m, takže to bylo jako... A v té době už se teda objevoval, jako chodila jsem na výrazový tanec v duchu Izadory Duncanové. Paní Blažíčkový, ale tam zase oni mě až tak neocenili, nebo mě to tak přišlo. A takže to možná bylo jenom moje přesvědčení, jako, nebo ne, byla jsem, jako myslím si, že mám do dneška jako pohybový nějaký druh pohybového tantu. Třeba já jsem nikdy neuměla udělat hvězdu. Mm-hmm. Když jsem pak hrála na Zábradlí, tak Petr Lébl, který se mě tam obsadil do hlavní role, tak mi nadiktoval, abych udělala hvězdu. A to bylo hrozný, to bylo vždycky, já jsem se tak styděla, já jsem se snažila, ale nějak to prostě ta gymnastika tam mě nešla. A on se tomu vždycky smál akorát. Tak možná, že to do té role vlastně bylo docela dobrý, ta postava nebyla, ba ne, bylo by to dobrý, kdyby měla tu hvězdu, ale to je jedno, to se mi prostě nepovedlo nikdy. Ale tak se vrátím a já jsem na tom gymnáziu
také mimo jiné uvažovala, že bych studovala medicínu, protože mě to jako mě biologie, vůbec to mě jako zajímá vlastně ten život pod pokličkou, jak bych řekla, nebo jako to mě zajímá. No ale nakonec převážela tahleta záležitost, ale ono vlastně všechny ty věci, co ty disciplíny spolu nějak souvisejí. Takže ono to není úplně jako, že člověk jako je... Mě moc jako nezajímá vlastně ten celebritózní svět, protože k tomu jsem, to mi někdo hezky pojmenoval, jsem byla očkovaná už od dětství, takže jako já vlastně nemám, tohleto já nemám v krvi, což je dost vlastně trošičku handicap, protože si myslím, že když člověk umí v těchto těch vodách chodit a tak jako být takovej happy a to a prodávat se takhle v tomhle duchu, tak to nemám. Takže když bych s touhle povahou byla bývala v té medicíně, by to bylo trošičku asi jednodušší vlastně, protože by mě to tak nevyrušovalo. Jako... A rodiče vás podporovali v tom, abyste zůstala v tom filmovém, filmařském světě? No tak máma, a to myslím, že zmiňovala už několikrát, nechtěla, aby jsme byli herečky, protože si... Ona jako každý člověk, když je v té profesi nějaký, tak vidí velice silně ta její úskalí. Takže vznikne v tom člověku často pocit, že jiná ta profese ty úskalí nemá. Takže ona jako mě hodně podporovala vlastně v tom, abych dělala tu režii. To jí přišlo jako svobodný takový, jako že člověk může spoustu věcí jako si určit podle sebe a sám, a že než to to herectví je vlastně služebný, hodně. A taky je to založený na nejen na talentu, ale i na určitým štěstí, který máte. A myslím si, že i ta doba, kdy ona vlastně vyrůstala a stala se tou hvězdou, tak byla se úplně jiná, než je ta doba dneska. A přináší to jako pro ty lidi dneska, co dělají herectví naplno, zase jiný úskalí a taky velký úskalí. Takže ona mě podporovala spíš, abych dělala tu režii. Jenže samozřejmě, když já tu režii dělám, nebo dělala jsem ji trochu, jako, tak jako dělám dokumentární, nedělám tu hranou, tak vidím, jaký zase úskalí má ta režie. Jo. Sice ten člověk může, pokud to dokáže teda jako prosadit, tak může ovlivnit víc věcí než ten herec na tom konečném díle. Ale zase, jako, může udělat špatné rozhodnutí, nemusí se prosadit, nemusí získat, je to strašně drahý, jako dělat filmy, že jo? Takže nemusí získat ty finance, to je veliká otázka. Jako, soukromý život prakticky nemáte, jako ve chvíli, kdy děláte prostě věci hraný třeba, tak si myslím, že ten soukromý život toho režiséra je strašně limitovaný v tu chvíli, protože se na něj všude, všechno musí rozhodovat. Jako. A třeba i to je debata u žen, že jo, jestli jako budou mít potom čas na to, třeba mít na ty děti, nebo já myslím, že není ani, že je i otázka financí, ale spíše otázka toho mentálního nastavení, že to vyžaduje, když už ta žena je nějak mentálně dobře nastavená, nebo si to nějak jako hodně zpracuje, aby vlastně mohla u toho dělat tu režii, že to jde. A já jsem hrozný chaotik, jako šílenec, takže já vlastně, já nevím, jestli bych toho byla schopna, tý hraný režie, jako, jo, jako dělat to naplno, když už bych všechny ty ostatní věci, které jsem vyjmenovala, byla schopná zajistit. No. No, takže to tak jako pytlíkuju, jako vždycky končím s tím zaměstnáním, pak začínám, začínám, jako, a, ale některé věci bych možná udělala trošku jinak, že bych si to víc promýšlela, ale zase já mám 3 děti, takže to je hodně. Jako, takže ty 3 děti jako taky, a zase jsem to já, jako nejsem moc racionální, tak nevím. Tak ještě ale ještě to nezdávám nic. A,
Ale to, mám... to není bilanční rozhovor na konci kariéry, to je jenom takový to. To jo, ale to je dobré. Jednokulatý jubileum. To je dobré, to člověk má pocit, že končí vždycky, s každým filmem máte pocit, že už je kole, že to je tak strašný, jako utáhnout to. A to jsem teď měla jako skvělou producentku, která to taky tahne se mnou, tu Alici Tabery, která jako proto dělá hrozně moc a máme tým lidí, kteří dělají hrozně moc, ale stejnak jako přemýšlíte furt, jestli jako to člověk má znova, protože znova vstoupíte a znova to začíná úplně od začátku a není tam žádná rutina, jako všechno si se vymýšlí od začátku, takže to znova přemýšlíte, jestli do toho jako, jako jít, tak to jo, to jsou. Ale v tomhle jsem chtěla říct, že ten dokument o té Ivušce je hrozně inspirativní pro toho člověka, který si to bude chtít vytáhnout teda z toho. Jakože ona má to, samozřejmě nevíme, co bude zítra, jako já nevím, jako to, jak říkám, zdraví a všecko, jako to je otevřené, ale to konec konců i nám může spadnout na hlavu. Truhlík. Nebo římsa, co se teď stalo, to je hrozný. Takže jako nevíme, co bude, ale jako ona má, a to jsme se do toho filmu vlastně snažili dostat, ten její entuziasmus, jako a to, že ona jako neskládá ty, jak se to říká, zbraně. Že nekončí prostě, jede dál. No, že vlastně se snaží, a to není ale, to je i prostě taková životoschopná jako věc, jako že prostě, když tohle nejde, tak ona se snaží si najít nějakou jinou cestu, kterou pořád jako nějak, jako trošku se snaží někam posouvat. A to je inspirativní, no, že jako nesedí a nenalmentuje, nenadává, že něco, že se svět řítí do záhuby, což možná se řítí, ale jako kam nás to posune, jako to lamentování, jo? Že prostě i malá praktická věc, já si to zase už překládám pro sebe, já někdy trpím tím, že si dám strašně veliký úkol a to všechno musím udělat a pak neudělám nic. A tak já se snažím se svou už tak pracovat, že si říkám, no, ale když uděláš něco malinkýho, tak furt je to lepší než to nic. Takže takhle to já už si zase ale překládám k sobě. To voda má docela dobře zpracovaný. Já se ještě vrátím, ale k vám. Říkáte, že maminka nechtěla, abyste byli herečky, tak sestra je herečkou na plný úvazek. Vy jste si taky zahrála Ene Bene, Výlet. Bavilo vás to? Zábradlí. Jo, no tak mě to, no já jsem to totiž přestala praktikovat. V době, kdy jsem čekala vlastně prvního syna, tak jsem přestala to praktikovat, což už je teda dlouho, to je 20, přes 20 let, už moje, na něm to vidím. Takže jako mě to tehdy bavilo, ale asi by, kdybych se k tomu chtěla jako vracela, což taky nevylučuju, ale možná, že se nevrátím, to nevím, tak bych si asi musela vybrat, co do čeho bych se vracela. Jako, že jako asi, kdybych byla herečkou, jenom herečkou, tak by mě to asi nenaplňovalo, jako úplně. Můj typ osobnosti. Jako. Takže pak se zase říkám, no ale tak jako ty lidi zase proto dělají hodně, co hrajou, a takže to možná opravdu není jako už asi vhodný, jako, ale já mám celkem, si myslím, tak dispozici jako k nějakým veselým věcem, taky stvárnění veselých věcí, tak možná, že ještě něco takového by... A nebo taky ne, já nevím, zatím to jako neplánuju nějak konkrétně. Jste byla v tom, třeba v pubertě, v takovém tom citlivém věku a šla jste s mámou po ulici, určitě jí lidi zastavovali, tehdy třeba nebyly selfiečka a takovéhle věci, ale zase byly třeba autogramy nebo tak. Vadilo vám to někdy? Že se musíte o tu máminu pozornost dělit s 10 miliony dalších lidí? Asi ne nějak výrazně, protože si to nespomínám vlastně. Jako, to by musel asi prověřit, to by asi musel projít tímhletím časem, abych si řekla, jo, tohle to mě lezlo na nervy. Já jsem zjistila taky, nějaká část mojí osobnosti je velice nesebevědomá a nějaká část je velice sebevědomá.
A já jsem vlastně jako, obzvlášť v tom, takhle v tom mladším věku, když ještě jsem neměla žádné zkušenosti, tak jsem byla hodně sebevědomá. Takže jsem jako nějak si nemyslela, že by se mě to nějak mělo dotýkat nebo týkat. Jako brala jsem to asi jako byste byl, vy, já nevím, když má někdo maminku na poště, která dává razítka, tak já jsem si zvykla na to, že ona podepisuje asi. Já teď nevím, jestli vám nelžu, ale já jako vlastně nevím. Jako, ale to jsem si vzpomněla, že jako vždycky jsem byla taková, jako, že jsem si nepřipouštěla, že by se na mě někdo díval skrz záclonu, že jsem dcera Ivy Janžerový, ačkoliv to tak muselo být. No ani třeba jo. Ve škole? Učitelé no, určitě si říkali, no to je ta dcera ty Janžerový. Jo, no tak teď dodatečně, když se mě na to někdo ptá, tak jako se snažím vyplodit nějaký odpovědi na to, tak to asi muselo být. I někteří známí to najednou řeknou, jako a tak já si říkám, tak to jsou blbí, jako to mě vadí, jako když to tam do toho pletou. Ale nevím, já prostě jsem asi to nás Ivuška dobře naučila, nebo mě, já nevím, jak to má sestra, jsem se s ním o tom vlastně nikdy nebavila, že si máme sami sebe dost jako vážit na to, aby jsme si i lidi, kterýma se obklopujeme, aby to byli jako vlastně lidi, kteří jsou rádi v blízkosti člověka, který si sám sebe nějak trochu váží, jo. Ale já neříkám, že nemám, já strašně nerada poslouchám takový ty jako jednoduchý řeči o tomhletom, jo. Jako já neříkám, že nemám momenty, kdy netrpím nezdravě, nízkým sebevědomím, nebo prostě teď, když jsme byli v těch Varech, tak já jsem potom tam dostala zánět močáku, pak jsem měla zánět dutin, tak to byl jako důkaz toho, že zřejmě to prožívám, to dokončení toho filmu nějak nedostatečně sebevědomně, jako že furt jako si připouštím nějak, a co kdyby to nevyšlo, nebo nelíbilo se to tomuhle, nebo líbilo. Prostě asi jako určitě mám nějaký nevyřešený jako vnitřní problémy, bych řekla, ale zase na druhou stranu si myslím, že tohle to něco, nějaká část té osobnosti je zdravá, sebevědomá, nepřipouští si žádný stín pochybnosti sám. Režisér musí takový no, být. No, přesně. Už končíme. Co je třeba ta nejdůležitější vlastnost nebo rada, kterou jste si od rodičů stáhla do svého života? No, já už jsem to totiž tady vlastně řekla, jako, že člověk, Ivuška při natáčení řekla jednu větu, kdy já jsem se jí ptala, to bylo v době covidu, jestli z toho má nějaký deprese, a ona řekla, že se naučila s tím, ale deprese je silné slovo, jo, jako spíš pocit smutku nebo nějakého splínu, protože samozřejmě, že když máte klinickou depresi, tak někde ležíte, jako je to něco, s čím se jako dost těžko vědomě nějak zachází. Jo. Takže když má člověk nějaký pocit propadu nebo něčeho takového, melancholie, to se taky děje někdy večer, už se v noci zbudíte, nebo jsou unavený, já nevím, jo. Tak může to trvat i třeba víc dní, jo. Tak si jako věřit v tom, že to přejde. Ona říká, já už jsem zvyklá s tím pracovat, že to jako pozoruju, že se jako vystoupí sám ze sebe, pozoruje se, jak je teda právě lamentující z deprimovaného sakvíla a nechá to jako, snaží se to neposilovat samozřejmě, ale on to je někdy těžký, a tak to jako necháte prostě je, jako dožít v tom a pak se to třeba zase nějak, samozřejmě je dobrý dělat nějaké věci, jako třeba se snažit dobře spát, že jo, a zabývat se něčím se zabývat, jako nějak zaměstnat ten mozek jinak, než tím sebe zroucením vlastně, který je přirozený, asi přichází prostě. Tak s tím, tohle ona říkala, ale jak říkám, samozřejmě ono to je složitější mnohem psychologicky, ale já s tím takhle nějak pracuju, se snažím pracovat. Ale je to, když si to tak jako z toho vytáhnu, je to ten optimistický výhled do budoucnosti a na život?
No je, ale dneska jako to je těžký. Jako já myslím, že spíš se soustředit se i prostě na nějaký jednoduchý malý cíl a ten dělat, jako ono někdy opravdu třeba nemůžete vidět nic dobrýho v té budoucnosti. Je to třeba těžký, jako jo, pro někoho. Ale asi to nevzdat úplně bez boje. A to je taková pěkná tečka za tím naším povídáním. Teodoro, já vám moc děkuju, že jste přišla do studia a budu přát filmu Janžurka vašemu a Ivuštinu společnému dítěti jenom úspěchy a co nejvíc diváků. No, to já bych chtěla, aby přišli lidi a aby to vnímali právě, aby je to posílilo právě v tomhle, na čemu jsme vlastně jako tady došli, protože to myslím si, že je to nejdůležitější její poselství teďko, nebo v tom filmu je to nejdůležitější poselství. Samozřejmě to, že lidi rozesmívá a baví jako v jiných dílech to, a v tomhle svým způsobem taky, tak to je další věc, ale posílit člověka v tomhle tom nejzranitelnějším bodě by bylo je to teda veliký očekávání moje nebo veliká touha, ale byla bych ráda, kdyby aspoň trošičku to tak působilo. Budu se na to moc těšit. A já jenom připomenu našim divákům, že to nejlepší z dnešního rozhovoru najdete v tištěném vydání deníku Blesk a Aha a na webu blesk.cz.